Ahoj, já vás vítám v dalšího videa a tentokrát je to přečteno za měsíc červen. Ano, slyšíte správně, za měsíc červen, nikoli za měsíc červenec. Tohle je video, který je, ano, tady máte Jošiho, který se na nás přišel podívat. Tohle video je složitý v mnoha ohledech, protože tenhle malej zlosin mi tady sežval nejdřív v žaluzii loni, když byl ještě úplně malinký, ale letos mi sežval pro jistotu celou garniš, takže já tam nemám žádný závěs ani žaluzii a rozhodla jsem se natáčet v tuhle chvíli a nedošlo mi, že jsem akorát svítí sluníčko, takže je možný, že to video prostě bude flekatý, prolovaný, tmavý, žlutý, přesvětlený, já nevím, prostě na té kameře to vypadá jako OK, ale co z toho v závěru vyleze, jako může být úplně cokoliv. Za druhý je to video takový trošku vyzabaný, protože tady těch knížek jako pár mám, ale zároveň některý tam ještě chybějí, protože dvě už jsem vrátila do knihovny a jednu jsem půjčila sestře, která prostě chtěla něco na čtení. A za třetí je to takový video, ke kterému bych měla vyprávět spoustu jako pohádek, takový ty vomáčky u každé knížky, takže možná bude trošku jako delší a takový víc jako vomílací, ale oni ty pohádky k tomu, abyste jako pochopili, proč z toho mám takový jako dojmy, jsou potřeba. Pokud chcete pojmy, tak si přečtěte recenze, které máte nalinkovaný dole, protože ty jsou vždycky takový jako rádoby jako objektivní, nebo je tam nějaký pokus o objektivitu. Tyhle ty videa jsou opravdu jako čistě subjektivní o těch mých jako pocitech a očekáváních, ať už jsou naplněná nebo nenaplněná. Začátek měsíce byl jako super nevtipný, protože jsem překládala a ten překlad je založený na tom, že hlavní hrdina je kretén. Jedno si musí autorce nechat, ona ten jeho charakter dodržela od začátku až do konce, takže hlavní hrdina jako tam nemá žádný takový ten zvrat, není to žádný pan Darcy, který se prostě chvíli chová jako debil a pak se ukáže, že je to nejlepší chlap jako na celé planetě. Tadyhle on se chová jako kretén a jakože pak hodně a chová se tak kretén i ve chvíli, kdy už je mu jako jasný, že s ní jenom nechce jako spát, ale že k ní jako asi i něco jako cejtí. Opravdu má tu jasně danou jako povahu. A to se tak strašně blbě překládalo. Já jsem u toho byla úplně jako frustrovaná, protože ta knížka jako má být, dejme tomu romance, taková jako trošku asi ostřejší romance, ale furt to jako je čtení pro ženy a má to být romantika. A já jsem měla pocit, že z toho jako strašně prosakuje při tom překladu ta má jako frustrace z toho, že ten chlap je absolutní debil a že na něm není prostě romanticky vůbec nic, že ani ty peníze, ani ten jeho vzhled prostě to nezachrání a to je tam jako fakt milionář, jo, a prostě ne, nezachrání. Chránili to ani miliony. A byla jsem z toho tak strašně jako zoufalá, protože mi to fakt jako nešlo a strašně mě to nebavilo, že jsem nakonec četla Harlekinky. První jsem přečetla tuhle, to je teda Desire a Doom. Já jsem přečetla první tu druhou povídku, což je Sláva nestačí, protože slavný zpěvák a nějaká jako neúplně známá, ale talentovaná žena, to je něco, na co mě jako fakt užije. A díky bohu za to, tam ten chlap byl fakt jako hodnej, milej, starostlivý. Bože, prostě jako normální hodný chlap. Já jsem se u toho tak strašně jako uklidnila, že mě to fakt jako bavilo a výborně jsem si to jako užila a pak jsem si teda přečetla V bouři vášně, to je taky název. Hlavní hrdina je pro změnu jako úspěšný vědec a dejme tomu jako zvěrolékař, který má prostě nějakou jako vlastní zvířecí prostě stanici nebo spíš rezervaci a samozřejmě taky je bohatý, tak jako bývá. A ku podivu je taky normální, taky jako starostlivý a všechno jako v pohodě, takže jo, tohle jsem si jako užila a fakt mě to jako uklidnilo a zachránilo mi to dobře duševní zdraví, což zní asi jako pojmu s Harlekinkou jako oxymoron. Nicméně oba dva z těch příběhů dostali 4 hvězdičky, takže celkově celá kniha má 4 hvězdičky. No a pak jsem si tady vzala jednu z tohohle toho sladkýho života, což jsou takový ty jako, mě to vždycky nosí kamarádka, a knížata a šejkové, na to já si taky potrpím. A tady samozřejmě titul je Ledový kníže. To už bylo jako takový typičtější, vzhledem k tomu, že oni tam spolu začnou jako spát ve chvíli, kdy se vlastně ještě neznají a myslím, že v tu chvíli se vidějí asi tak jako 10 minut a znají o sobě asi jenom to, že jako jméno a samozřejmě, protože on je známý, je to prostě vládce nějakého fiktivního knížectví, ona je prostě bývalá baletka s takovou neúplně jako dobrou pověstí, takže mají od sebe jakoby ty předsudky, takže o sobě jako něco vědějí, ale jinak se jako vůbec neznají. A jak říkám, jako myslím si, že tam mají předtím nějaký jako rozhovor, který mohl jakoby v reálu zabrat tak 10 minut, než se na sebe vrhnou. To já moc jako nemusím, ale on jako kníže je dobrý, protože samozřejmě je to takový ten jako ledový kníže, který se trošku chová jako zmetek, ale pak se jako ukáže, že vlastně jako tak ledový není. A jo,
já na tohle asi taky potrpím, takže 3 hvězdičky, dobrý. No nicméně po Harlekínkách přišla úplně šílená krize, protože jsem musela ten překlad prostě dokončit a já nesnáším číst po sobě svůj vlastní překlad, prostě plnej chyb a plnej prostě těch mých jako debilních poznámek, tohle jako ověřit, prostě tímhle si nejsem jistá, podívat se prostě jako, jestli to tam někde předtím mám přeložený stejně. To je taková jako strašná, strašná otročina, prostě to po sobě jako pak dodělávat. Takže jsem dostala akutní chuť přečíst si něco jako dobrýho, něco, co už jsem četla. A vzala jsem si teda knížku Dívku, která kopla do vosího hnízda od Týka Larsona, což je 3. závěrečný díl trilogie Millennium. Je to takováhle bychle, takže vám asi dojde, že jsem ji nepřečetla celou. Já jsem udělala takový to moje selektivní čtení u něčeho, co už jsem četla víckrát, že jsem si vybrala ty oblíbený jako svoje pasáže. A já jsem to naposledy jako četla, už je to asi nějaký ten pátek, pár let to bude, a já jsem úplně zapomněla, jak strašně moc jako geniální tohle je. Já jsem pak měla hroznou chuť si to přečíst opravdu celý a úplně si jako vychutnávat ty slovíčka. To je prostě tak strašně jako dobře napsaný, vymyšlený, ty postavy jsou skvělý, neskutečně jsem si to užila a tohle, jako pokud mám hodnotit 1 až 5 hvězdíček, tak tohle je tak 11 hvězdíček, jako abyste pochopili. A já vím, že spousta lidí má nejradši ten první díl, muži, kteří nenávidí ženy, ale mně se právě tenhle ten díl, ten závěrečný, líbí ze všech nejvíc. Tím nechci říct, že ty 2 předchozí jsou špatný, ale mám to přesně naopak. Nejvíce mi líbí ten 3., pofousek mín ten 2. a úplně nejmín ten obdivovaný jako 1. No a teď nastávají ty knížky, které už tu nemám, protože jsem je vrátila do knihovny. A ano, po tom, co jsem dočetla Larsona, jsem měla znova čtecí krizi a říkala jsem si, že potřebuji něco, jako co mi čtecí krizi prolomí. A zrovna jsem doma měla Smrtící tajnosti od Roberta Prince. A Robert Prince je můj oblíbený autor, pokud mám čtecí krizi, na to vždycky zafunguje a zafungoval na to tentokrát. Nicméně číst jako Roberta Prince po Stigu Larsonovi není dobrý nápad, protože Princeovi to fakt nesvědčí. Larson Princeovi nakopal jako prdel neskutečným způsobem, protože Larson je bůh a Prince není ani bůžek. Prince je prostě úplně obyčejný, průměrný jako smrtelník. Tadyhle mám výhrady, jako 4 jsou čistě moje osobní, jo. To neznamená, že z toho dělal horší knihu. To, že autor tam jako divně pracuje s těma vztahama Eriky. Erika v tom předchozím dílu v Chladnokrevně skončí jako málem posteli, nebo respektive spíš na gauči, s někým, s kým je jako v profesním vztahu a to ještě jako nerovnoměrným, že on je jakoby výš postavený než ona a navíc jako není úplně svobodný. A v tomhle díle v tom není věnovaná jediná věta, jediná její myšlenka, že to jako jsem na to koukala a říkám, to autor jako zapomněl, že to tam napsal, nebo prostě se mu to najednou jako nehodí do krámu, anebo se v tomu teda rozhodne jako vrátit v nějakému dalšímu dílu. Nehledě na to, že prostě podobně tam vytáhne najednou nějakého chlápka, ze kterým ona údajně flirtuje a předtím jako 5 dílů o něm nebyla ani jako řeč, takže on se tam prostě jako nadhazuje prostě nějaké jako možnosti, které potom úplně jako zakluče, bez nějakého jako vysvětlení, natož logického, a pak se tam zase vyhazuje nějaký jako jiný potenciální jako možnosti, který vytahuje jak králíky z klobouku. A k čemu mám ještě velkou výhradu, je ten konec. Ten mi přišel absolutně jako nereálný, vycucaný z prstu, nechápu, jak by to bylo jako proveditelný, nehledě na to, že autor kromě toho, že je to celý podle mě jako dost nesmysl, to jako zahustil, aby k tomu dodal vlastně nějaký jako vysvětlení věcí, kterou je jako vážná, není rozhodně černobílá, je velmi ošidná a pokud chcete používat takhle strašně vážný téma, tak by si o tom měl něco jako nastudovat a nepoužít to opravdu jenom takovouhle jako bevličku, aby tím prostě jako vysvětlil ne úplně zrovna jako ještě jako dobrý a věrohodný rozuzlení detektivního příběhu. Není to nejhorší knížka pod sluncem, dostala 3 hvězdičky, normálně ale Prince jako hodnotím 4 hvězdičkama, takže prostě je tam vidět nějaký sešup jako dolů a jak říkám, číst jako Prince po Larsonovi není jako úplně dobrý nápad ani jako pro vás a už vůbec ne pro chudáka Roberta Prince. Tak, vy jste to neviděli, ale já jsem si musela tady dát pauzu, protože mě zlobí technika, tak jdeme pokračovat. Další knížku tu opět nemám, byla zase z knihovny a byla to nejodlehlejší stanice od Bena Aronoviče, což je doplňková novela k jeho sérii Peter Grant, což je taková urban fantasy, detektivka, lomeno trochu horor, trochu romantika, trochu humor, je tam ode všeho trochu. Je to teda díl jakoby 5,5, patří to mezi 5. díl Záludné léto a 6. díl Strom vyselců a já jsem vůbec nevěděla, že ta novela u nás vyšla, já jsem si totiž myslela, že je to jeden z těch doplňkových komiksů, který u nás taky vycházejí.
A byla jsem pak hrozně překvapená, když jsem to otevřela a říkám, ty, tam nejsou žádný obrázky, protože jsem čekala komiks, tam je text. A myslím si, že to má něco málo přes 100 stran, dá se to přečíst rychle a stejně jako u všeho ostatního Ben Aaronovič prostě neumí psát jako jednoduchý přímočavý věci. Nicméně tím, že je to takhle krátký, tak tam zas neměl prostor to komplikovat úplně nějak strašně moc. Takže je to takový čtenářský jako přístupnější, ale tím neříkám, že je to jako jednoduchý. Za mě tohle dostalo 4 hvězdičky a určitě jako doporučuji i po té novele mrknout. Vyšla teda samostatně, je to takový tenký sešitek a já jsem vážně překvapená, že u nás jí takhle jako Argo vydalo, protože tyhle doplňkové novely se buď vůbec nevydávají, nebo se vydávají jako e-booky, a nebo se přilepějí prostě k nějaký jako knížce, která je potom prostě tlustější a dražší, že by vyšla prostě takhle tenká relativně jako novelka. Samostatně to nebývá zase tak obvyklý. A další knížku tu pro změnu taky nemám, to byl pro změnu recenzní výtiska, to jsou Zloději Vímu od Sally Greenové, první díl plánované a stejnojmenné trilogie. To jsem počala sestře, která si akutně chtěla něco přečíst, tohle je teda Young Adult Fantasy, která je ještě psaná z pohledu 5 různých hlavních rodinů, což je přesně něco, co já jako nemám ráda, mě to málo kdy sedne. Tady výjimečně mi to jako nevadilo, protože autorka podle mě s těma jednotlivýma liniema zacházela docela chytře, že dvě linie už se vlastně jako od začátku prolínají, pak se teda zase jako rozdělej, ale začnou se další 3 jako linie prolínat a samozřejmě v určitém jako bodu někdy před koncem se všechny ty dějové linky protnou a všechny ty postavy se prostě sejdou jako v jednom místě a začnou jako zjišťovat, co všechno mají a nemají společného. Tohle absolutně miluju. Další je za mě určitě jako princezna Catherine. Myslím si, že kdyby to bylo celý jenom o ní, tak by to taky šlo, nicméně chápu, proč to autorka napsala tak, jak to napsala. Za mě to jako tímhle způsobem fungovalo, bavilo mě to, četlo se to absolutně skvěle a byla jsem až jako překvapená, jak strašně jako dobře mi to sedlo do nálady a jak moc mi to jako líbilo, protože Young Adult Fantasy je trošku problematická. Tady jsou opět jako takový ty jako chybky ve stylu toho, že chování některých hrdinů není úplně vždycky 100% jako logický a hlavně ta akce je opravdu jako dost neuvěřitelná. Právě tuhle tu jako naivnost a neuvěřitelnost těch jako akčních a dobrodružných scén jsem dokázala Zlodějům Dýmu odpustit, protože jinak mě to opravdu jako bavilo. Ten zvrat byl dobrý, autorka tam měla jako i dobře vysvětlený to, proč se to vlastně jmenuje Zloději Dýmu, když si říkáte jako jasně, jako nějaký démoni tam jsou, ale oni tam vlastně skoro celou knížku nejsou. Tak jako proč tam ty démony jako vůbec montuje, když tam o nich skoro jako nic není. Nakonec se to jako ukáže, že to má hezky jako vymyšlený, všechno si to hezky sedne. Jako jo, prostě ač jsem od toho měla skoro nulová očekávání, tak mě to vážně jako bavilo, těch 400 stran uteklo jako voda. A ten konec je takovej úplně klasický, že to bylo přesně jenom, kde je ten druhý díl. A pak zjistíte, že ten druhý díl nevyšel ještě v originále, on teď vyšel před pár dny. Takže když tohle video pustím ven, tak už jako ten druhý díl v originálu bude, tak doufám, že se ho dočkáme my snad na podzim. To by bylo fajn, to by bylo úplně skvělý. No pak jsem v rámci pracovních a záležitostí, protože jsem potřebovala citáta poezii, překládat neumím, přečetla 100 sonetů o lásce od Pavla Nerudy. Jo, je to jako hezký, prostě poezie o lásce je skoro vždycky jako prostě dobrá, ať už je jako smutná nebo není, protože prostě láska je takový v celku, jak bych řekla, všem asi známý pocit, o kterým se jako dá psát a člověk nějakým způsobem tomu vždycky dokáže porozumět, takže z toho není tak strašně zmatený. Mě to jako úplně nějak jako za srdce nevzalo, nějak strašně mi to jako neučarovalo, ale jsou tam jako zajímavý obraty, které jsou jako kreativní a které by si i stály jako za to zapamatovat, takže za mě 3 hvězdičky z 5. No a pak jsem měla konečně volno, překlad byl odevzdaný a přečetla jsem si knížku, kterou jsem dostala od kamarádky k narozeninám a to je Holka mimo rytmus od Becky Albertalli. Tohle je druhý díl Probuzení Simona zpívá, nicméně to pokračování je velmi, velmi volné. Hlavní hrdinkou je Lia a Simonova nejlepší kamarádka. Probuzení Simona zpívá je prostě takový jako elixír jako štěstí, útěchy jako v knižní podobě, na mě to jako vždycky zafunguje, že pak z toho mám takovou tu jako dobrou, jako rozněžnělou náladu, i když mám náladu prostě úplně na pěst. A tak jsem čekala, jestli třeba tohleto bude něco podobného, protože třeba Podělaným navrch se mi zase jako nějak zvlášť moc jako nelíbilo, jako bylo to dobrý, ale nebylo to ono. Tak jsem byla právě na Holku mimo rytmus zvědavá a bohužel zase to nebylo ono. Co mi tam jako vadilo je to, že ona musí rozbít jeden pár, který vytvořila právě v Probuzení Simona zpívá, aby tady vytvořila jako novej.
tohle já taky nemám ráda, prostě ne, jako když už autorka nějaký pár vymyslí tak, že prostě jsou úplně boží, úžasný a prostě skvělý a dokonalý, tak najednou prostě pak začne vymýšlet prostě, proč to vlastně skvělý a dokonalý nebylo a proč jim to krachlo, aby je mohla dát dohromady s někým jiným. Ne. Byť nakonec uznávám, že on, jako ten pár jako, tam jako fungoval, že chvilku to prostě roztomilý bylo, ale jenom tím, jak to prostě všechno musela jako rozajevat, to, co už tam jako jednou vystavila, aby to pak celý jako předělala. Ne, prostě nemám to ráda. Mě teda na Simona to fakt jako nemá. A nechápu prostě, proč jsem vždycky Simonovi dávala asi jako 4 hvězdičky. Ten podle mě prostě má jako 5 jednoznačných, tohle má takový ty blbý 3. Jonky! Ty? Žádné zvláštní psí efekty. Nešlapej mi po noze. Jo. A to mi dochází jako baterka a já tady blbnu zepsem, jo. Takže bych to měla jít fakt jako urychleně dotočit. A doufat, že ten pes mi tu kameru neschodí znova. Tak to bylo celé mé přečteno za červen, který takhle, než ho se stříhám, je pekelně dlouhý, tak uvidím, co z toho vymyslím. Je trošku ukecenější, trošku zmatenější a vůbec, nicméně doufám, že jste si video užili. Dejte mi vědět, jestli jste z toho něco četli a jak se vám to jako líbilo. Dejte mi vědět, co vy a Robert Brinza a dejte mi vědět, co vy a holka mimo rytmus. A to už je ode mě všechno a já jdu s tím zlosinem konečně na tu procházku, protože je taky pěkně pozdě. Mějte se krásně, čtěte nebo nečtěte. A vůbec, uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj! Tak, abyste tady měli taky tu psí složku, kterou tady vždycky v těch videích slyšíte, jak tady prostě zlobí a lozí kolem a jak žere záložky, že jo? Tentokrát jsem tě přistihla příčinu, ano, že mi žere záložky. No, zatím ještě neseřval, ale jako trošku už jako takový jako jetý jsou. Ano, já ho jdu teda pustit a jdu radši se převlíct a jdu ven. Takže se mějte krásně a zase se uvidíme. Ahoj!